Upozornění. Video není placená propagace. To znamená, že mi tvůrci nezaplatili, abych udělal toto video. Video je děláno dle mého zájmu. Pokémon Brick Bronze. Buď to jste o tom už někdy slyšeli, anebo právě že vůbec. A pokud ne, je mi vás líto. A v dnešním videu si řekneme, co Pokémon Brick Bronze je a bylo. Pokémon Brick Bronze je pokémonní hra jako každá jiná. Vybereš si startera ze všech různých generací, teda pouze jednoho. Jakožto je to pokémonní hra, nesmí chybět ani rival. A jedeš do světa chytat pokémony. Celý příběh začíná tím, že tvoje rodiče ukradne Team Eclipse. Což je dost ostrý začátek. Nic, už nebudu spoilerovat. Jdeme se dál v posunu ve videu. Pokémon Brick Bronze se stalo jednou z nejpopulárnějších her na Robloxu. Doslova videa měly několik milionů zhlédnutí. A to, co právě vidíte, je pouhej zlomek těch videí. Těch videí fakt několik. Stovek, možná i tisíc. Ale v dubnu 2018 se vše změnilo. Pokémon Brick Bronze kvůli důvodům copyrightu muselo jít dolů. Pokud by existovalo top 5 nejsmutnějších anime endingů, tak tohle by bylo na prvním místě. Cca o rok později vyšla nová hra, která měla napodobit Pokémon Brick Bronze, Lumen Legacy. Prostě Pokémon Brick Bronze, ale bez Pokémonů. A teď je otázka. Je Lumen Legacy stejně dobrý jako Pokémon Brick Bronze? Ne, není. Pouze první měsíce mělo hype kolem 20 000 hráčů, jenže teď má tak cca 1000 a při eventech 3 000. Player count ale neznamená, že je hra špatná. Náhodou si myslím, že některé momenty z této hry jsou fakt extrémní. Schválně se podívejte. Interesting character. Typek mega v chillu. As we're talking about Walking Dead, I get a gamma pyramid. Docela klidná reakce, nemyslíte? Teď přijde peklo. Radši si stište video, jo, protože tohle fakt bude hodně nahlas. Ready? Fakt. Tak jo. Druhého dubna 2022 vyšel Doodle World. Místo 3D modelů používají 2D PNGčka. A jakože fakt některý jsou mega sick. Jako třeba tenhle Flygon Wannabe. A koukejte na ty jeho formy. Jako neříkejte, že nejsou perfektní. Co se týče popularity, je Doodle World docela nová hra na Robloxu. A nemá zas tak velký hub jako Lumen Legacy. Myslím si, že přichází konkurent. Tales of Tanorio. Kolem téhle hry už je hype nějaký ten rok a stále se čeká, kdy vyjde. Oznámili, že vyjde toto léto a upřímně se nemůžu dočkat a opráším svůj starý Roblox účet, který jsem hrál naposledy před 6 lety. Pokémon Brick Bronze už nikdy nic nenavrátí. Leda, že by neexistovali lidi, kteří ten kód ještě předtím, než hra byla smazána, ukradli a znovu ho reuploadují, jenže Roblox to všechno banuje. Upřímně jsem rád, že komunita tvoří nové a nové hry a více originální. Ale Pokémon Brick Bronze nám to nevrátí. S tímhle videem jsem si dal fakt záležet, takže doufám, že uděláte to, o co říká každý content creator. Dokonce jsem vám na to natočil i návod. Tak jo, díky a čiau.